Barandovský drbničky. Wow. A dneska jsou to pěkný kočičky. No ale minule jsme to zakončili. Pro ty z vás, co jste třeba neviděli náhodou první díl. Nikdo takový není. To určitě ano. Neexistuje takovýhle. Tak jsme to zakončili velkou zprávou. Protože tady jedna z nás bude časem bobtnat. A možná bude jednou větší i já, než já. Víď, Maruško. Je to možné. Že čeká bábetko. Že není lepších kamarádek, než jsme my, prostě není. A samozřejmě ještě hezčích kamarádek, než jsme my, to taky není. Deméti, jsme si pro tebe připravili takových pár dárků a pár rad do života. Teďka do toho nového, co tě začíná. Nové co máš? Nový blíček. Takže, holky, já bych to vzala asi. No, klidně. Tak já začnu. Tak začni. Mám pro tebe okurky. Kdyby jsi měla tolik chutě k jídlu. To je důležitý. To je důležitý. Kdybych si zrovna dala. Mákni si, holka, v pohodě. Hele, no, jsou domácí. Ano, jsou domácí. No, tak prosím. No, holka na vdávání. By jo, to děti potřebujou. Hele, Maruška, ta už má. Maruško, nezbytný. Až nám tady budeš zvrácet a všechno poblíješ, tak si to bude strašně hodit. Vždyť je to strašně malý. To stačí, ale vyklopí, stačí. To já za tolik nebliju, jo? Já bych jako byla, ale já viděla, jak máš prvé mámo, já bych řekla, že první řada to ocení teda. Já si myslím, že z toho první řada určitě všimla v první díle. Baby, mám pro tebe takový praktický dárek. Oh, ty jsou nejlepší. Co to asi přijde? Co to bude? Jenom obálka. Obálka? Uplatky? Ano. Uplatky. A v ní poukázka na 10 000. Tak, hele, já nejsem žádný DIY typ, takže já moc tvořivá nejsem. Tak to je úžasný. Jo. Jenom jsem být takový. Co tam je? Hele, kupon na 1 hodinu hlídání. Podmínky kuponu. Platnost za 18 let. Přece nebudu blbá, ne? Vytáhnu to dítě až na diskotéku. Děkuju. A já, protože jsem maminka novopečená, 3 měsíce, nebudu ti nic nosit, protože z praxe vím, že to nejvíc, co potřebuješ, je klidný miminko. Takže já ti odstříkám tolik mlíka, kolik budeš potřebovat. To je můj dár. Takže zachráním ti prsa, ty tvoje pevný, bez podprsenky. Hele, ale když to bude fungovat, uvědomuješ si, že to budeš muset to mlíko udržovat jak mlíkárna ještě několik dalších let, páč Maru bude chtít. Dobře, odstříkáš jen jinou. A přijde Mirka z dalšího, z druhý, ze třetí. Já už ne, já už hele, jakože bych tady pak v 50 s chodítkem jako běhala ještě těhotná. Ale vyvadí. Z tebe bude továrna, můžu tě privatizovat. Já by mě nikdo nekoup, já nevím. Do politiky ne. Ne, dobře, ne, tak nám něco řekni, dál. No, jako my, vám jakým jako si měsíc, jo. Jak dlouho jsem těhotná? No, jak se cítíš? jsem na začátku, nebudu ještě říkat úplně. cítím se docela dobře až na to, že mám teda ty ranní nevolnosti. Jestli tady sedí nějaká maminka, tak určitě ví, o čem mluvím. Máš chutě? Teď momentálně ne, ty jsem měla třeba před 3 týdnama. Jako ale teď zvracím. Období zvracení. Ano. Ještě potom potrvá, ještě potrvá. Blinkám. Následně přijde. Ale já jsem se chtěla totiž zeptat, jo. No. Co vám, jestli jste která, některá z vás zvraceli, jo? Já? Non-stop. Co ti pomáhalo, já nevím. Hele, nic, vypít vodu. Mají vůbec zvracet a potom jsem mohla, já jsem třeba na náměstí 12krát zvracela, jo, strašně, pořád, non-stop, já jsem zvracela snad do 5. měsíce, pořád, takže. Hele, mě se na průběh těhotenství neptej, protože já mám tak pohodový dítě,
protože já jsem v pohodě, samozřejmě. Ne, že bych se moc chválila dneska, ale... za kamerou teď já vím, já to moc nikde neotvírám, já to neotvírám nikde moc, ale teď to řeknu světu, jo. Jednou a naposled, moje dítě spí, moje dítě nebrečí, moje dítě je prostě nejlepší a nejúžasnější. A celý těhotenství jsem neměla ani oteklé kotníky, ani chutě, ani jsem nezvracela, nic takového. Já mám potřebu tě zabít a to, abych jsem nikdy nebyla těhotná. Já vím, já je mám potřebu zabít taky. Normálně, přestaň už, nebo na nás nikdo nebude koukat. Teď to zakřikla druhý, počkej druhý, tady bude kýbla. Ono se to říká, že ta karma přijde. Laduško, jak dlouho ti to trvalo? Do 5. měsíce. Ty to bylo fakt strašně zlé. Ale podle mě to tak nemusí mít každý. Nemusí, opravdu no, to nemusí, mám, ale mě bylo fakt jako hodně zatím. Špatně. No. Já doufám, že mi to přejde co nejdřív. Je něco, co vyložně si nepřeješ, aby v tom těhotenství přišlo? Myslím tím jako něco oteklý nohy nebo co? Jej, doma ne. Tak něco? Jako přála bych se nevypadat jako slon, což to se bude, asi bude. Stane. Jasný. Budeš. Tak máš 1,20 m, miláčku, chápeš, budeš se rozšiřovat, budeš jak taboretka. Budeš ale to krásnej. Nevadí, my tě budeme i tak milovat. Krásnej, ty budeš krásnej slon. Ale hlavně počkejte, ta tvoje láska, to je to úplně, to každý říká, jo, že to je říkám, nepopsatelný. Ať mám klidně oteklý kotníky a ať bliju do 9. měsíce, hlavně, že to bude zdravý. Ne? Ano. No to je jasný. Ale jinak vám děkuji za vaše rady. Není za to. Hele, a u výchovy, to dej mi ještě trošku náskok, třeba ten rok, dva. Já ti tak jako vyselektuju, co funguje, co ne, a pak ti to jako předám. Okay. Tak já ti něco teď o výchově vám teď něco vysvětlím, jo. No. Já teda miluju děti. Nemám je, ale miluju je. Ano. Ale jsou určitý místa, kde je nepotřebuju. Zvlášť ve věku, kde ještě jsou takový předškolní, úřvaný a lítají všude, nevydrží na jednom místě, jako třeba restaurace, že? Jsou prostě místa restaurace, kam můžou děti, jsou tam hrátkový koutky a tak, ať si tam chodí, ale... No nicméně, teď to všechno vychovává takovým tím biostylem a to jsem čekala, že se stane i teď nedávno. Sedím, hezky se tak jako papáme, že jo, relaxujem a najednou uřvaný dítě za náma půl hodiny furt. Až ta, tak jsem si říkala, jo, matka liberální výchova, vydržím to. No a v jednu chvíli přilítly najednou facky, já jsem se otočila. Ta ho tak střískala, toho kluka, ale tak, že mi jenom spadla čelist, protože na veřejnosti v dnešní době je to docela dost nebezpečný. A já jsem teda nic neřekla do takovýhle věci, já se nepletu. Ale by zapletla se tam nějaká jiná maminka a normální seřvala. Jo, seřvala tu mamku, co fackovala, že se to nemá, že zavolá policajty, že nevím, co si. Nervy ujeli, no. A já teda, já nevím, jo. Já jsem jako pro med a bič, holky. Nebo asi obom, jo, zřejmě. No, já jsem jako ta, co pro... fackovala a ta zase... Ale to nebyla cizí. Cizí paní diktuje a jako motá se do výchovy cizí paní. Mně to přijde takový, že ať si každý mlátí, koho chce, pokud nejde vyloženě o násilí, že jako něco, že jdeš zachránit život, ale tady jde o výchovu. Budoucnost. Med a bič. No, jako jak vy na to máte názor? Být nebo nebýt děti, Miri? Nebýt. Nebýt, jako si striktně pro to... Ne. Hele, domlouváš 4 roky. Jenomže ono to někdy nejde, holky. Třeba Martino minulý týden vlastně pořád házel na zem flašku. Po čtvrtý. Neházej tam tu flašku. Bum, tak jsem vzala ruku. Nice. Jo, ještě třeba beru, že třeba přes ručičku, ještě třeba jo. Někdy to fakt nejde, to nedáte. Jít nejdřív na to slovně prostě. A pokud mě ne na po čtvrtý neposlechne, tak dám přes zadek, ale určitě bych netřískla děcko přes obličej. Hele, moje máma, ta mě nikdy neuhodila. Ale tak, když zařvala, tak uklízeli i děcka od sousedů. No. fakt. To je můj hlas, ten mám. Já jsem pro, třeba si s tím dítětem sednout, nebo... Prostě, abyste spolu mohli komunikovat, abyste mohli vědět, co cítí. Mě, to někdy nejde, jako já tě chápu. Ale to je jedno, že to nejde, ale mě bude zajímat to, jak se to moje dítě cítí, proč to dělá, proč to opakuje, co u toho pociťuje. Mě jsou strašně moc důležitý pocity. A ty mi řekni, ty budeš to dítě být? Nebudu, ale... až bude starší a fakt by mě třeba několikrát za sebou neposlouchal, tak mu přes zadek dám. Ale přes zadek, že jo? Babička taky říkala, do hlavy ne, bude blbá. Vždycky na moji mámu, do hlavy ne, bude blbá. No, říkal to hlavně Ladislav Potněšil. Tak. Takže mlátit nebo nemlátit? Dejte nám vědět i vy na náš Instagram Drbny Barandov. My to drbeme snad úplně všechny. Ale může se někdy stát, že budeme muset drbat
i některou z nás. A tak aspoň jsme tak féroví, že se drbeme jedna druhou před tou druhou navzájem, před očima, ne za zády. No víte jak? No, jsme jako férový drbny, jo? Férový, my jsme férový. Ale tak pokud sledujete Bulvár, tak víte, že jedna z nás neměla moc lehké období. Ano. A o koho se jedná? Ladu. Laduška. Neměla, no. Oh, už vidíme článek. Ajaj, Laduška z Likehouse ukázala otce. Ano. Toho soud poslal do vězení za vraždu bratrance. Tak tohle jsem nečetla. Tak z toho jsem taky teda překvapená, ale... Tak to jsem perplex. Chtěla by si nám k tomu něco říct, že? Tak klidně vám řeknu. Jste citlivý, tak jsme tu pro tebe. Připravte si kapesníky, protože to fakt nebylo jednoduchý. Je už to vlastně kolik? 16 let to je. 16 let. A Duška byla malá. Byly 4 roky. Já to nedám. Ne. Jsem to vlastně, to už je vlastně 20 let, když jsem to vlastně neřešila vůbec. No a to bylo strašný tenkrát. Je to pravda, vlastně můj bývalý manžel, je to teda výborný táta. Jo, to klobouk dolů, teď je v USA, takže tady ani není. Ale doopravdy zastřelil svého bratrance. Nebyla to vražda, protože by dostal 20 let. Jo. Bylo to neumyslený zabití, dělali blbosti. Co se přesně stalo, Ladu? Zkoušeli, prostě vestu stříleli a jeden z nich to odnesl. Tenkrát přijali policajti, já jsem nevěděla, kdo, protože vlastně policajti řekli, jeden z horu je mrtvej, takže my jsme nevěděli, kdo. Byl to teda bratranec, který u nás žil. Byl tam neustále non-stop a... Vlastně Dalibor si to odpikal, všechno si to odpikal. Bylo to fakt těžký, protože jste vlastně potkáváte lidi a oni na vás řvou, táta je vrah, že jo. Největší strach jsem měla vlastně z toho, že Ladušku, vlastně budou na ní volat tohleto. Chyce mě, to dáš. Dobrý. Ale je to už za náma, je to strašně dlouho. On si to odpikal fakt, jakoby, a táta je skvělej. No a určitě to nebyl důvod k rozvodu, protože já bych člověka jako v nouzi nikdy neopustila. Nehrál tam, co tam hrálo jako tu roli toho, že prostě proč jsi tak rozhodla? Jakoby proč jsem se rozvedla? Protože já si neumím představit, že vlastně mojí dcery, táta udělá vraždu nebo z někoho zabije. Neumyslný zabití. Nazvíme mi věci pravými jmény. Ano. Neumyslný zabití. A já při něm budu prostě pořád stát takhle. Teď to jsi jako na něj čekala celou tu dobu? Já jsem na něj čekala vlastně rok a půl. Všechno, vlastně podniky jsem zvládla, Ladušku jsem zvládla, všechno jsem zvládla. Rok a půl, fakt, byla jsem sebe strašně pyšná, tyjo. Vidíte to ženský, to koukáte, všechno vidíte dáte, to? Všechno člověk dá. Takový drobeček, takovej drobínek, jemňonkej dámička a podívejte se, takže všechno nikdy se si nemyslete, zvládnout. Že se to nedá zvládnout. Dá se, i když je to sakra těžký, veď? No. A co to bylo, co prostě proto byl ten předěl? Rozvedla? Ano. Ono to totiž není všecko, no. Jakože to má ještě... Nekecej, to má ještě pokračování. Já si myslím, že to je možná horší, než to neumyslný zabití možná. Jak? Horší, než to neumyslný zabití. Můžeš to rozvést? Vlastně představte si, že máte všechno. Máte děti, peníze, auto, úspěšnou dceru, na kterou jste pyšná. Čekáte rok a půl a pak díky jedné paní kartářce zjistíte, že váš manžel žije dva životy, má jinou ženu a ještě jedno dítě a vy vůbec nic netušíte. Cože? Takže vedl dva životy. Takže potom, co si na něj čekala a vylez z vězení a všechno bylo takový, že už konečně přišel růžový svět a už konečně se daří a říká si, všechno hnusný je za náma a teď bude to skvělý, tak... Ano. Tak a jsem přišla na tohle. To ti řekla kartářka teda? To bylo tenkrát úplně vlastně nechtěný, protože já jsem nikdy na karty nevěřila. Opravdu jsem na to nevěřila. Si do dneška si pamatuju, jak jsem seděla na křesle, holky volaly. Říkala, Ladu, vem si ju. Říkám, já mám všechno, já se mám dobře, já nic nepotřebuju. Vem si ju, tak jsem si ju vzala. Takhle jsem se smála, točila jsem se na tom křesle. Ona mě říká, jo, váš manžel má ještě jedno dítě a má ještě jednu ženu. A já, ha. Říkám, to je nesmysl. Jenomže vám to hlodá v hlavě. Tak jsem se tam měla podívat a zjistila jsem, že to byla všechno pravda. Řekim, prosím, počkej. Kdy to stihl jako? Jak to stihl? Ale já nevím. Jak stihla ve vězení? Já nevím, jestli v tom vězení, nevím, protože vám to, pak vám to začne zapadat všechno, že jo? Protože byly čarodejnice, my jsme milovali stejky, on je nejet. Najednou říkám, jsi nemocnej, ty nechceš kus prostě masa, to je divný. Pak vám to najednou zapadne, takže jsem přijela domů.
Zbala jsem svůj růžový kufřík, požádala jsem žádost, dala jsem žádost o rozvod. No a jako u jedné rodiny byl vegetarián a u druhý nebyl, že u tebe najednou nechtěli s maso, to si spadl, že u jiný manželky. Nevím. Že tam se nejí maso, tady jo. Kdyby Anetka žila dva životy, tak se nebožší. Tak se nebožší. Já bych zmrzlinu celá zbaštila všude. A řekni mi, jaký to mělo vlastně dopad? Nejdřív mě zajímá vlastně ty jako ta žena, která musí najednou ustát, že je bez chlapa, že má, když to řeknu, na krku tu holku, kterou musí vychovat. Všechno počkej, jak bez chlapa, ty jsi jako od něj odešla, ty jsi ho nechala tý nový rodině? Jo, protože jsem řekla, že má vlastně malý dítě a já mám za zády svou rodinu, silnou rodinu, která se má hodně dobře. Mám úžasný děti, nejlepší na světě, prostě Ladušku, Míšu, vlastně Matýska, který miluju. Takže já jsem věděla, že já to zvládnu a řekla jsem, ty půjdeš a vychováš to malý dítě, že jo? Hele, a řekni mi, jak se máš teď? Já? Ježišmarja, a víte, co je na tom fakt opravdu ženský, chlap je to nejlepší, že ono chce fakt jenom vydržet, jo, protože já jsem vyhrála. Já jsem normálně, kdyby mi někdo v tu dobu, když jsem se psychicky zhroutila, zhubla jsem 12 kilo, kdyby mě někdo řekl, že potkám, jo, prostě Martina, že s ním budu mít v mým věku mimino, že prostě všecko se otočí a bude všecko dobrý, tak bych řekla, rozveď se, běž už prostě, protože já jsem vyhrála. Já jsem ve finále vyhrála a děkuji Pánu Bohu, že to tak dopadlo, takže jsem vítěz. Holky. Já se tě ještě zeptám, jak se zachoval, když ho konfrontovala? Hrozně. Já jsem vlastně mu to řekla, potom jsem utekla. Normálně jsem fakt utekla, protože jsem měla ještě ke všemu Ladušku v autě, takže jsem utekla. Neustále telefonoval, volal, že se nechce rozvíst, že za žádnou cenu prostě, že mě miluje, že žádný rozvod nechce, že to byl úlet, že prostě zjistili, že je těhotná, jo, takže nechtěl. Nechtěl, dokonce i při rozvodu řekl, že se prostě rozvádět nechce. A ještě mi řekl... Odeď by, kdo by chtěl opouštět takovou leženskou! Že jo! Jo, potlač! A ještě mi prosím tě řekni, u té druhé rodiny, ty jsi řekla, že měl dítě. To dítě bylo starší nebo mladší? Ne, to bylo miminko úplně. To bylo miminko. Protože já, když jsem tam za ním jela, tam, kde jsem ho vlastně našla, tak jsem tam našla jeho s tím miminem. Maličký mimino v té době. To za nic nemůže vědět. Takže jestli si dokážu představit tu situaci, ty jsi přijela tím autem před ten dům. Ano. Zazvonila si. Nemusela jsem zvonit, ono bylo rožnuto až prostě na dvůr. Takže a ty jsi ho tam viděla s tím miminkem? Ne, já jsem tam vlastně ho viděla, jak řeže motorovou pilou. On, bohem, který v životě nepracoval, tam řezal motorovou pilou. A já jsem se otočila a vzadu jsem viděla takový ty veliký jako zašupovací dveře. A teď jsem nějaká paní, tak jsem tam šla a říkám, dobrý den, já jsem žena Dalibora Hory. A ona na mě kouká a říká, no já jsem jeho přítelkyně a to je syn. Tak to já jsem tam zůstala úplně stát. Jediný, na co jsem se zmohla, bylo, tak doufám, že jsme něco nechytli teda, když spal s obouma, to bylo něco, co ze mě vypadlo. Takže jsi vlastně řekla, že je lehká žena. Ano, no ona o mě věděla, jako, no to je taky paradox, protože vlastně ona to věděla celá rodina mimo mě. Celá tvoje rodina? Ne, moje, ne. Jejich rodina. Jejich rodina. To věděla. Hele, a co děti, vídají se jako tvoje Laduška? A s tím malým? S tím malým, no, jako s bráškou vlastně. S tím jako jejich nevlastní bráškou. Jo. Laduška má všechny děti ráda, ona je prostě miluje všechny, takže vídají se. A když on přijede z Ameriky, tak jakoby taky. Jo. Ono to je, že oni mají výchově od maminky. Je ještě s tou ženskou, s kterou má to? Oni žijou úplně jinde, ale myslím si, že ano, jinak jako... Nevím, jako, víte co, nevím já o něm, jakoby fakt nic nevím, je v Americe, ale jakoby myslím si, že asi jo, ale... Řekni mi ještě, musela jsi se dobrat nějakého jako odpuštění, nebo buď žiješ, buď člověk se zlobí až do konce života na tu dotyčnou osobu, protože mě takhle někdo ublížit, takhle hodně... Tak nevím, jestli těžký. Dokážu odpustit. Je to strašně těžký a je to opravdu umění. Jo? Já jsem dokonce právě volala potom i té kartářce, ať mě pomůže, ať mě dá prostě nějaký mustr, co třeba odříkám a bude mě líp, protože mě bylo prostě fakt hrozně. Jo? Já jsem 14 dní nevylezla z postele, zhubla jsem 12 kilo, vůbec jsem prostě to nemohla rozdechat, jenom moje otázka, proč. Ano. Pak jsem se týrala, já jsem jezdila na místa, kde jsme byli, zase proč já, co jsem komu udělala. Jo? Takže ve finále vlastně vám to trvá strašně dlouho, ale odpustíte. To byl silný příběh.
My každopádně děkujeme a je to shoda náhod, protože zrovna dneska my tady máme jednu kartářku. Uaha. A my víme, že to je něco tady pro Miru Smaru. To je pravda. Holky. No, to není tak, že já bych tomu nevěřila. Já tomu právě naopak věřím a proto radši to nechci slyšet, jelikož mi dokážou dost ovlivnit, nebo jako, jak to mám říct? Ti něco jako, že prostě... No třeba něco mi řekl a já tomu už uvěřím a už prostě budu strašně moc nad tím přemýšlet, takže radši ono to byla jsem jednou v životě a to mi stačilo. A bylo to hezký a splnilo to stačilo. Se to? Když no plní se to všechno. Takže ze strachu? No, jako jsem opatrná asi na to. Tak opatrná jsi na přechodě? Strach. Asi, tak asi strach, nevím, jak se tomu úplně mám říct. Hele, já prostě žiju přítomnosti a budoucnost nechávám na Bohu. Ani trošku krásný. Tě to nelochtá, takový to víš, jako, že ne. Hele, a třeba holka nebo kluk, víš? Jako... Ne, mně je to úplně jedno. Taky jsem taková byla, až jsem zjistila něco. No hele, podívej. A možná je lepší nevědět, ne? Přesně. Třeba doteďka by si žila spokojený, život s manželem. A nevěděla bych nic a to by bylo přece mnohem horší. To jako určitě, jo. Já jsem ráda, že to je za mnou, takže... Jdeme jí přivítat. Marie Vítová. Krásný dobrý den. Jak se dneska máte? Mám se krásně, trošku jsem teda nervózní, ale to nemusíte. My musíme být nervózní. My jsme nervózní. Vůbec nemusíme být nervózní. Já se zeptám, ono je několik druhů karet, co já jsem jako tak zaznamenala. Ne, že bych se jako věštila, ale zaznamenala jsem. A jaký karty používáte k věštění? Já pro práci s klientem, pro věštění, tak určitě tarotové karty. Ano. A jinak jsem vám třeba přinesla ukázat, nebo jestli si budete chtít vybrat víly. Mm-hmm. Jsou takové motivační karty, takže každý, kdo chce pracovat s kartama i sám pro sebe, tak si může vybírat takový to, jako na ten den, naladit se na ten den, tak jsou takový andělský karty, takový sluníčkový, prostě jako ty pohodový, takže to vždycky udělá ten, na ten den. A mě by zajímalo, jakoby, když máte klienty a vlastně za těch 30 let praxe, což vy máte, a vlastně nejsou to pořád pozitivní, že jo, jakoby i negativní myšlenky, a teď si to natáhnete na sebe, jak se pak očistíte, protože aby jste potom z toho nebyla, že jo, nějaká taková špatná, tak jak, jako co s tím pak děláte? Tady s těma špatnýma myšlenkama, když... Já si to hlavně nesmím moc připouštět. Je pravda, že když ty příběhy těch klientů jsou takový těžší, tak přece jenom to s nima prožívám. Právě. Věnuju se tomu. No, tak cvičím pět tibetanů a takový různý jako rituály. Jdu do přírody, potřebuju to vždycky trošku ze sebe jako vyventilovat. A mám to tak zařízený, tak jako z vesmíru je to zařízený, jo. Že když přijde ten klient těžší, tak pak je zase pohodovej, nebo mám máte volno to takhle. Takže už žádnou kouli nepoužíváte, teď už jenom karty. Křišťálovou kuličku. A jinak na to čištění třeba používám kameny, křišťál a takový věci. Jako jste někdy někoho odmítla? Že ano. Třeba jste si vyloženě řekla, ne, tuhle energii tady vůbec nechci a... Mám na to právo. Opravdu? Dělala jsem to párkrát, anebo jsme se u toho výkladu rozloučili, protože jsme si nerozuměli. A ne, protože jste třeba viděla něco ošklivýho a říkáte i smrt nebo negativní věci? Já, tarotové karty jsou spíš takový, jako ukazují cestu, všechno má svoji nějakou etiku, ono je okolo toho hodně mýtů. Takže možná je dobrý se o to zajímat, co to všechno vlastně jako přináší, co můžeme sami pro sebe udělat. Tarot jako takový má filozofii, duchovní jako filozofii poznání. Já vždycky jsem říkala na přednáškách, že nemusí nikdo potkat kartářku, ano. A může se přesto vlastně zajímat o ten výklad karet. A věštila jste si třeba jakoby svého manžela? Jakoby sama sobě můžete? Moc ne. A kamarádka mě věštila a ona i taky numerologii dělala, ta mě varovala. Já jsem jí... Mě zajímalo, jak jste poznala, že máte tyhle ty schopnosti? Taky jsem se chtěla zeptat. To asi od dětství, to se ten člověk s tím narodí, prostě tu intuici jsem měla a spíš jsem s tím neuměla pracovat.
A karty, moje máma, ta si nechávala vykládat karty, tak jako děti, tak nám to vždycky jako říkala, že jí kartářka předpovídala jako kratší život. No a ono se to opravdu stalo, ale nevím, jestli to je do dneška, to nezjistíme, jestli to byl blok, anebo opravdu ten život. A kolik u vás stojí věštění? Tak nevím, jestli tady mám... Jo, klidně to řekněte. To můžete. V pohodě. Tak 550 korun hodina. To dobrý. No. To není tak hrozný. Na to, jaký mám zkušenosti, tak říkám, že jsem z těch levnějších. Krásný. A dá se tím uživit? Jistě. Aby teď nezačal každý házet karty, jako to dělá. K tomu jinou práci nemám, netvrdím, že to bylo jednoduchý, ale teď už pobírám nějakou rentu, tak už je to snažší, už mám taky nějaký věk. Hmm. Kolik, ještě se zeptám, kolik těch klientů vlastně máte za ten den? Protože... Já teď už jako míň, ale já jsem hodně, když jsem byla taková jako hodně aktivní, co jsem pracovala teda s těma kartama, tak jsem třeba, jezdila... Já se 10? Ne, to je moc. To je moc. Ale já jsem jezdila hodně na výstavy a tam teda, to třeba bylo jako pátek, sobota, neděle a to šel třeba jeden za druhým, to opravdu toho bylo hodně, ale zase jsem měla volno v týdnu, jinak je tam taky písemný výklady po telefonu, ono se to všechno tak poskládá. Já bych si chtěla zeptat, jak dlouho se tomu věnujete? Je on malička nějak? Nebo to ne, poprvý? Ale... Mamka nám to vždycky vyprávěla, že ty karty vlastně jako, že se vykládají, tak to se mnou potom asi spíš tak jako v dospívání. Nejdřív jsme vyvolávali duchy, tak to každý nějak jako zná takovýhle. A víte, co by mě zajímalo, může třeba někdo dodělat takhle karty, někoho uhranout? Nebo jakoby, no to je magie. Že holky se bojí, takže jakože, jo, magie. Myslím, že to někoho uhrává. Já jsem totiž takhle jednou potkala nějakou paní, vlastně dvakrát se mi to stalo. Šla jsem po ulici a ona na mě začala mluvit tak jako úplně ďábelsky vypadala a říkala, jo, ty budeš šťastná, budeš mít tolik dětí a to. A pak jsem ji potkala další dny a zase mi to stejný říkala. Já jsem z ní měla takový strach, jestli mi nemohla mě třeba nějak jako začarovat mě, nebo tak jestli to je vůbec jako možný takhle. My tomu říkáme nevyžádaný rady. Mm-hmm. A to se nedělá, takovýhle věci se nedělají. Takže je to teda možný někoho takhle jako... Určitě, ale nedělá se to a těm lidem se to vždycky vrátí. Jo. A já, co jsem měla první zkušenost, já jsem měla asi štěstí, první zkušenost, co jsem měla s kartářkou, tak to byl rok 75. Mm-hmm. A tak to všechno bylo jako utajený, to jsme chodili v Budějovicích, kousek okolo náměstí, tam se nesmělo jít, jako sama jsem tam nesměla jít, musel tam vždycky se mnou jít někdo, kdo tam už byl a že nebyl problém. A vidíte třeba i duše mrtvých, protože já vím, že jeden pán jako opravdu vidí aury a tvrdil mě, že vidí duše mrtvých jako na lidech. Vidíte duše mrtvých? No, na hřbitově. Vidíte na hřbitově duše mrtvých? Tak, proto tam nechodím sama, nemůžu tam chodit teda, sama. Mám žusíku, že to je teda. Tak to by jsem teda nechtěla vidět. Já bych teda jako chtěla jenom vidět, jestli byste nám mohla třeba taky něco vyvěštit. Já bych se vás ještě chtěla zeptat, jestli jste někdy dostala nějakou reklamaci na vlastně váš výklad pro někoho? Já si to moc nepamatuju nebo nevzpomínám. Já se snažím vlastně s tím klientem, když s ním mluvím, tak se zeptat, jestli jsme se dohodli, jestli tomu rozumí, což je důležitý. A ten, já dělám takovýto poradenství ve smyslu toho, že ten člověk má na výběr nebo že se má chovat. Já neříkám takový ty ultimáta, že se stane to či ono a když se to nestane, tak je potom problém. Já vyznávám, nebo všichni máme svobodnou volbu, tak i ten tarot je jako šetrnější. A my kartářky, které vykládáme ty tarotové karty, tak jsme taky šetrnější, takže já se snažím tímhletím způsobem jako pracovat. Asi je pravda, že někdo třeba řekl, že něco, ono to nejde všechno jako vyvěštit, nejde to všechno vlastně, aby to všechno vyšlo, protože by byl potom osud danej a ten není danej. Není? Není. Já věřím, že osud je daný. Jsou nějaký jako body v tom životě, ale když by to bylo jako daný, tak vlastně bychom se nemohli rozhodovat. Takže si můžeme osud ovlivnit? Ano. Můžeme ho ovlivnit, ale... Máš to půl na půl. No a můžete taky věštit lidem, kteří zrovna nesedí vedle vás a nekoukáte na ně, že jsou daleko, jenom podle datumu?
Ano, podle datumu můžu, ale musím, já vykládám na dálku, to určitě, vždycky s tím člověkem mluvím. Všechno má svoje pravidla, má to svoje etické pravidla a když se ptáme na někoho jiného, tak bych měla mít buď mentální souhlas, nebo vědět, že ten člověk vlastně k tomuto svolení dal. A potom je důležitý, co s tím vlastně ten, kdo se ptá, jak ty informace využije. Tak my čistě svolení od Moniky Bagárové máme a tak jenom se zeptat na její lásky, vztah. Nic víc rozebírat nebudeme, nebudeme. A chcete vybrat ty karty za ní vy? To asi ne, ne. To taky jde. Jestli kdo já si myslím, že je lepší vy. No můžete je vybrat vy. Můžete může vy. Je vybrat já. Tak je vyberte. Tak to necháme na vás. Tak jak se bude dařit. Tak jestli jim to vydrží vztahu. Teďkom s novým přítelem. Jak se jim bude dařit, tak. Řekli jste ten datum? Datum. Je 5. datum. Července 1994. Tady potom už do té budoucnosti dařit se jí bude. Má tady takový ty první tři karty, je tady Veselec, to je vždycky v těch vztazích takový jako oprostit se od té minulosti a nějakou změnu. Ona potřebuje udělat nějakou změnu a hlavně, když bych jí teda směla poradit, jak vlastně se chovat ve vztazích, tak ten Veselec vždycky říká, on má ty ruce skovaný a ještě otočený. Takže ty ruce skovaný za zády vždycky to ukazuje, nebo já vždycky říkám, co může ten člověk dělat, co zmůže. Takže by neměla přesahovat vlastně do toho života nebo v tom vztahu vlastně do té situace, která patří, nebo ten prostor, co patří tomu partnerovi. Jo? Takže zůstávat takový jako tu ženu, zvládat si tu ženu, kariéru, všechno, mateřství, to všechno, ale takový to mužský zařizovat, vyřizovat, na to má mít toho partnera. Takže prostor milenka nemá řešit taky, to je taky partnerská věc, jo? Když by měl nějakou milenku. Tím způsobem, jo, ale tady jsem teda to otočila, to tady je, já to tohle mám jako nevěru, jo. Je tady pětka mečů, takový naděje, obava, to jako pro ty vztahy je vlastně strach, obava, takže se potřebuje, když chceme jít do nového vztahu, tak musíme mít vyčištěný ten minulej, jo, to je ono. Tady má takový, kam to směřuje, desítka mečů, to jsou obavy, strachy, jak to bude, tak s tím vlastně, když jdeme do toho vztahu, tak tam vnášíme jenom ten strach a podle toho se tak chováme v tom vztahu. A ty energie tam takhle jako nepulzují to, co vlastně mají tvořit, tak se tvoří. Ale ona se poučí a má tady kartu vztahu, opravdu vztahu, to je karta vztahu, zamilování a hvězda štěstí. Takže bude se jí dařit, Mě to láká taky. No tak jo. Hele, už jste uzlomila, prý, já nepůjdu za žádnou cenu. Tady se nám láme Miru na věštění. Tak Miru, ptej se, zeptej se. Já nechci být smutná, no radši ne. Nebudeš smutná. A můžeme ještě jednu celebritku, takovou oblíbenou, paní Gotovou. Já ji mám ráda. Jestli bude mít lásku. Ten postup je to tež teda. Ano. 20. ledna 1976. Ona je totiž taky lednová jako já. Já taky. Tak jak se jí bude dařit? Jste ledový král. Jestli si tu lásku nějakou najde. V osobním životě. Jestli bude mít nějaký, no, nějakou lásku. Jestli bude mít dítě. Ještě. Vítej v klubu. Počkej, 76. to už je trošku pozdě. Tady první karta, z čeho to vychází, je šestka holí, to je karta komunikace. Takže je to taková karta do půl roku, takže jestli už s někým nekomunikuje, tak bych řekla, že brzo bude. Teda to tutla. Pánové, jděte se postavit za dveře, Ivanka čeká. Devítka mečů je takový trápení, sebetrápení, je to takový, jako ještě bych neřekla, že je vyloženě jako na ten vztah připravená nový. Ano. Ale má tady kartu slunce, což je karta vztahu, takže jo. A takový, co s tím dál, jak s tím dál, desítka holí. Furt ještě takový bych neřekla, že taky na to nachystaná, anebo ten vztah je nachystaný, ale je před ní, má to na své cestě, bude spokojená a tohle sedmička holí cesta dál, hledat tu cestu dál. Už by se měla přichystat, podmínky. Protože to je za půl roku. Takže Ivanko, šup, šup. Tak a co mi teda? No ptejte se, holky, ptejte se, já to necháváš nakonec. Tak se já se zeptám. Odvádí mě můj muž.
Ježíš, to bych normálně nechtěla vědět. Já to chci vědět. Jsi si jistá? 100%. Podívej, jak to dopadlo. Ty, Radouši, třeba ti řekne nějakou to blbost. Jsi si jistá? Začneš pochybovat, když se tam ne, něco já to chci vědět. Dobře, fajn, tvoje věc, tvoje věc. Hele. Já mám doma šamana, Maruška, na tom něco vím. Hele, drž, nevěří. Já vykle sedm karet takhle, jak se k vám chová, jo? Tady je rodina, tady je rodina, je tady slunce. Na začátku to asi taky nemuselo být úplně takový jako ideální, nebo se... nemuseli jste si rozumět, jo? Je to takový, jako nemusel vlastně tak jako do toho... Co ti je? Úplně. Já se pomlouvám, já se vysmívám jímu výkladu. Ale je tady, ano, pak pokračuj. Je tady ta rodina, je tady to slunce. Tohle to jsou všechno jako aktivní karty. Klíř, jak to budete utvářet, on se snaží, aby se to utvářel, nebo se k vám tak chová. Bude víc ten král mečů je takový, jako bude to pozorovat, co s tím vlastně dál, jo. A je tady zase ten vyselec, jo. Takže, jak to říkám, v těch vztazích je to takový, jako to... Ajaj, paní je diplomatická, všimla se z toho, že začíná vykládat velmi diplomaticky. Ty nám něco neřekla? Je to takový, že se začíná jako tak hezký. On vlastně bude jenom, ale takhle vlastně, když to řekl, když jsme se ptali, ono hodně záleží na té otázce, my jsme se ptali, jak se k vám chce chovat. Takže ten vyselec tady vlastně já takový, si, že nebude vlastně strašně vám hodná, vstupovat. Já si myslím, že už takhle má zaděláno na průšvih. Já jsem ti pořádala. Že vám nebude vstupovat vlastně do vašeho života, do vašich kompetencí v tom vztahu. Vidíš, můžu mít mělence, ale to ani nevšimne. A jedem. Tak já, můžu se zeptat já? Já sice jsem zasnoubená, ale chtěla bych se zeptat, jestli se vezmeme. Jestli na tu svatbu fakt dojde, jo. No, protože my se k tomu nemáme, takže jako... Já už jsem zasnoubená 10 let. Kam se ten vztah vyvíjí, jo, nebo kam směřuje. Devítka holí vždycky ve vztahu je to pravý. Já neříkám ideální, ale pravý. A nechá se v tom vztahu pracovat. Na každém vztahu je potřeba, aby se pracovalo. Královna holí je hezká. Takže nepotřebuju krompáč a lopatu zatím. Přes co to jde... Tady je to zatím takový, jako já tady mám toho prince poháru, zatím je to takovej buď čerstvej vztah, nebo jako kratší, nebo... Už jsme spolu 6 let. No, tak to není ještě takový jako vyhrožený. Znamená ale třeba jako princ na bílým koni. Jsou vůbec ním? Nebo... S tím teda jsem. Ale já krásně se to rozvíjí, nepořád jste jak na začátku, co by to je pravda, to je pravda, no. Hledáte tady tu cestu, je tady sedmička holí, hledáte tu cestu, ale spíš bych řekla, že jsou tam obavy, takže jestli tak koukneme. Jako já mám obavy? A z čeho? Tam jsou obavy. Že se nebudeš vdávat. On možná, ten váš přítel, možná jo, ten by to bral, je tady králísku. A vy mě je chyba. Pragmaticky. Že jo, no já to říkám pořád. A vy tady máte... To když to víš, co se ptáš, nezdržuj to, co mě víc přesvědčit. Děkuju vám. Děkuju. Já chci vědět, tak se na mě koukněte. Takhle se na mě koukněte, jo. Jestli někdy zhubnu. Já to o to nestojím. No. Ale moje matka, jo. Takže bych jí na starý kolena udělala radost, když jsem jí nedala to vnouče a chtěli mě kvůli tomu rád k soudu. Nemá kulatiny. Takže je, bych jí jako dala dárek narozeninám no. Za pár let třeba. Tak. Já jsem se ptala teda na životosprávu, já nevím, jak bych se zeptala, protože tarot neodpovídá ano nebo ne, doporučuje cestu. Ale tady bych to tak jako zvážit, asi to zvážit, jako jo. Spíš bych řekla kvůli zdravotnímu stavu. No. No, prostě nezhubneš, smůla. Ach jo, měla bych zhubnout, slyšíš to? Ale no, nic radši neříkej. Spíš je to doporučení, abyste... Doporučení, ano, jo. Ano. Ale neumírám ještě, že ne? Ne, to ne. Jo, dobrý. Tak je to v pohodě. Miruško, jednu otázku. Takže jdeme na zmrzlinu. Lehkou, to zvládneš. Dejchej, lehkou. Já teda si ještě můžu tak jako s tou maminkou, nebo kdo vám to říká, tak bych s ní jako, já bych se s ní moc neprala, jo, o to téma, ona to tak jako s náma myslí dobře. Je silnější, přepere tě. No vidíš. Nevím, no tak je to máma, víš, tak já mám jistou úctu, tak s ní neargumentuju až tolik, jak ona se mnou. Děkuju. Miri, zeptej se. Víš co, nech to třeba, jestli někdo z diváků by nechtěl. Ne, Mirečko, zeptej se. Ne, tak já se přidám k holkám, když se teda všichni ptají, tak je v tom nenechám a zeptám se, tak... Zeptám se, tak taky nás tak se zeptám. Jste tady nejblíž, tak si vyberte, jestli chcete, jestli můžete. Já si mám vybrat karty. Vyberte si tři karty a já vám řeknu, co znamenají. Tak jo. Je to.
Tak jo, tak tři karty. Tak si sedni vedle paní hezky, no. Tak tadle. Odvážná. Ty počkejte na se teď tu energii. A bude pořád volat, každý den paní kartářce. To jsem zase já. Tak. To bude neboj se. Tak já už jsem byla jedno. Nebudu jak se schovávat. Ježíš, to je ďábel, ne? Až budeš rodit. To je ďábel? Ne, lidu není, nekoukej tam, to není žádný ďábel. Prostě ty karty nečti, nerozumíš jim, nech jo, to na profíkovi. Nech to. Dejchej. Dobrý. Kolo osudu. Žádný nemoce, nic to mi neříkejte. Kolo osudu. On ten ďábel vždycky to takový jako ukazuje, tak jako prostě jo, trošku takový jako ty vážnosti k tomu, jinak je to karta sexu, tak to je asi dobře. Jakože budu chtít víc sexu, nebo? Budeš možná brzo těhotná taky. Nebo se může zdokonalovat cokoliv, jo. A tady kolo osudu je vždycky jako příležitost a ten život jde taky nahoru, dolů, jo, tak co nejmíň jako vlastně ty výkyvy, nebo zvládat ty výkyvy, ten král mečů, tam to mám vždycky takový jako poradenství, učit se, vzdělávat se a tak jako, a tohle je takový jako... Ten ďábel na ty vztahy, jako je dobře, no. No vidíš. Ten ďábel ve vztazích je dobře. To je dobře. No vidíš. Já jsem se totiž nejdřív chtěla ptát na jako vztah, ale tak můžu to brát jako k tomu. No ale Mirunko, super. Co kdybychom se zeptali na nás, na všechny. Je to dobře, no, tak děkuju. Já teda nevím, jestli mám teď riskovat, co se týče toho mýho zdraví. Víš jak, no ale zeptáme se. Ha? No tak co? Jestli budeme mít úspěch? Drbny. Jestli budou mít drbny úspěch. To je úžasná otázka. Jak to nerozvádějte, spíš jenom ano nebo ne. A nepůjdeme si každá vybrat kartu? Ne. To bude rychlý. Čím méně toho víme, tím líp. Hele, tak, takže... stačí, ano ne. Ano, ale ano ne se neříká přeci ne. U tarotu. Tak pětku, možná. Pětku pohárů, no, trošku asi jinak, no. Pětka pohárů, to znamená, ne. Každá si vezmeme jeden, zduníme se a konečná. Tak, já bych to takhle uzavřela. Nebo půjdeme jiným směrem. Ten pořád, já se teď s dovolením ptám na ten pořád. Je tady karta úspěchu a kam to směřuje? ESO diskuje štěstí po zasloužený práci, jo? My vám moc krát děkujeme. Takže se vám bude dařit. Bude se nám dařit. Děkujeme moc za návštěvu. Já bych se ještě ráda zeptala na jednu otázku, kde vás můžeme najít a v jakém městě? Pardon. V Českých Budějovicích. Mm-hmm. Takže do Českých Budějovicích můžeme jít. Děláme si výlet. Děkujeme, mějte se tak moc krásně. Děkujeme za všechno. No a ještě nikam neodcházím. Tak a to je pro dnešek vše. My se s vámi loučíme a těšíme se s vámi na další díl našich drben. No a holky si půjdou ještě něco vyvěštit a já si jdu dát ty okurky.